Tak dobrý den, já vás vítám na posledním webináři, který pořádá Ústřední knihovna Univerzity Karlovy v rámci Týdne otevřeného přístupu 2019. A dneska se budeme věnovat dodržování principu transparentnosti dobré praxi ve vědeckých časopisech. A vítám tady naše přednášející Jirku Kratochvíla a Lukáše Plchá z kampusové knihovny Masarykovy univerzity, kteří se už dlouhodobě věnují fenoménu predátorských časopisů, když možná kluci mě potom během své přednášky opraví, že oni tomu predátoři neříkají. A poví nám něco o tom, jak vlastně probíhá prověřování formálních kritérií časopisů, ve kterých si přijí publikovat jejich uživatelé. Jenom něco k organizaci. Všichni účastníci, kteří jsou zde připojeni, tak mají možnost pokládat otázky do chatu, takže se určitě nebojte ptát. A v případě, že byste chtěli využít i svůj mikrofon, tak prosím, abyste se přihlásili. K tomu slouží ikonka v horním panelu, je tam takový panáček se zvednutou rukou, tak pokud byste se chtěli ptát, prosím, přihlašte se, já vám povolím mikrofon. A ještě na vás máme jednu prosbu, aby to nebylo jenom teoretické povídání, tak vás přednášející vyzývají, pokud máte nějaký časopis, který byste chtěli, aby kolegové prověřili, tak si ho připravte a na konci bude možnost se zeptat a budeme mít možnost vidět, jak kolegové pracují se svými kritérii, které si nastavili právě pro kontrolu kvality vědeckých časopisů. Tak a to je ode mě už teď všechno. Já předávám slovo do Brna a ještě jednou děkuji za to, že kolegové přijali pozvání k našemu webináři. Přepnu prezentaci. A můžeme začít. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já si skoro připadám jak v nějaké rozhlasové relaci, takže mě to láká říct, vážení posluchači, přeji příjemný kulturní zážitek. A já bych vám rád řekl něco z té úvodní teorie, protože, jak říká klasik, není nic praktičtějšího než dobrá teorie. A protože jsem neustále plísněn od mého kolegy, že mluvím strašně rozvlekle, tak to dnes bude stručné, jasné a v tempu. Pokud mě půjde přepnout další slide, tak budeme třeba pokračovat. Já si myslím, že tady tu dvojkolejnost toho open accessu asi nemusím úplně nějak sáhodlouze vysvětlovat. Já jenom uvedu to, jak je třeba v literatuře označován ten jev těch predátorských časopisů v souvislosti s open accessem a doslova jsem se dočetl, že to je takový ten vedlejší produkt, nezáměrný, nechvalně proslulý vedlejší produkt té golden cesty, té zlaté cesty open accessu, která je o tom publikování v těch otevřených časopisech. Tak. Jenom úplně ve stručnosti pochybné časopisy. Ona správně Tereza řekla, že my už tomu úplně tak neříkáme predátorské časopisy, ale pochybné časopisy, které se přiživují právě na myšlence toho otevřeného přístupu, parazitují s tím hlavním cílem získat finanční zisk. A ta první zmínka o nich pochází z roku 2008 a následně o 2 roky později známý lovec predátorů Jeffrey Beal definoval cirka 55 atributů a zavedl ten pojem predátorský, od kterého se v dnešní době už upouští. Protože příklady táhnou, tak jsme vybrali nějaké takové extrémní příklady nedodržování právě těch vybraných Bealových kritérií, což bylo především žádné nebo rychlé nebo zrychlené recenzní řízení. Jak vidíme, tady snímky časopisu Oncotarget z oblasti onkologie. Vidíme dole v těch červených rámečcích ty údaje z full textu o recenzním řízení, o tom průběhu, o té rychlosti. Tady vidíme, že v jednom snímku vidíme receipt 7.3.2016 a následně byl o týden později článek již přijat, akceptován. Což je samozřejmě nepřiměřeně rychlé a samozřejmě můžeme pochybovat o tom, jak kvalitně to recenzní řízení proběhlo. Ne-li v tom druhém případě, když na druhém snímku vidíme, že tady 23.11.2015 byl přijat článek a akceptován publikování o den později. Tady jedno z těch kritérií, které Beal stanovil, bylo napodobování názvu těch prestižních časopisů, což předpokládám, už jste možná někdy se s tím setkali.
kdy tady vidíme na jednom snímku BMC, Journal of Biomedical Science, na druhém Journal of Biomedical Sciences, což byl definoval jako standardní takovéto nekalé chování, kdy časopis napodobuje ten název toho prestižního protižku, když si přidá jenom předložku, spojku, množné číslo a podobně. Dalším kritériem jsou nepravdivé údaje o editorech. Tady vidíme, že v jednom časopisu byl šéf editor, který byl afiliačně příslušný k výzkumnému ústavu veterinárního lékařství u nás v Brně a na těch stránkách, kde jsou zobrazeni pracovníci, uveden nebyl. Dále jednou z těch nejnekalejších praktik, které byl stanovil, nebo respektive to kritérium, nepravdivé spojování časopisu s citační metrikou, kdy samozřejmě časopisy si vytváří jakési podezřelé metriky, misleading metrics, například Journal Impact Factor, který tady Journal of Biomedical Sciences deklaruje na svém webu a přitom databázi Journal Citation Reports nebyl k nalezení, jak vidíte na druhém print screenu. Dále stanovení metrik, jejíž mechanismus je těžko odhalit, například originally contribution, review process contribution, tady vidíme přímo už číselné vyjádření procentuální, kde ten mechanismus není nikde stanoven, nikde není jasně stanoveno, co a jak se měří. A nejasná politika autorských poplatků, také jedno z kritérií, které byl doporučoval ke sledování, kde pokud časopis nejasně stanovuje autorské poplatky nebo je tam nějaké velké rozmezí, kde může oscilovat ta cena za to APC, za ten autorský poplatek. Tady vidíme příklad časopisu, který stanovuje, že se to může pohybovat od 1049 dolarů až do 1550 dolarů, což samozřejmě byl projev predátorství. Já bych teď řekl nějak stručně tu evoluci té naší služby, kdy my vlastně do roku 2016 a do začátku roku 2017 jsme dostávali ty dotazy od uživatelů mailem, opravdu jenom individuálně, kde jsme odpovídali na ty dotazy a na ty prosby, jestli bychom ty časopis nemohli zkontrolovat nějakým nesystémovým přístupem, neviděli jsme ani navzájem, kdo tam co komu píše. A následně byl začátkem roku 2017 zrušen samotným Bílem jeho seznam, takže jsme řekli, že se budeme muset spoléhat na svůj vlastní úsudek a tu službu nějakým způsobem orámovat nějakými pravidly, které stanovují, vidíte tam zobrazené čtyři takové jako organizace nebo autority na poli publikační etiky, například Director of Open Access Journal, OASPA, World Association of Medical Editors a hlavně Committee of Publication Ethics. A udělali jsme z toho jakýsi kompilát kritérií, které jsme potom od toho února 2017 celý rok až do března 2018 hodnotili. V zápětí jsme přišli na to, že některá z těchto kritérií můžou být velice diskutabilní, ten mechanismus, jakým se dají kontrolovat, může být velice nejasný a proto jsme provedli aktualizaci těchto kritérií, kde samozřejmě z toho vypadl i samotný Jeffrey Beal a zůstaly tam ty velké organizace. A prakticky ta diskuze o tom, která kritéria jsou diskutabilní, která jsou jasná ke kontrole, objektivní a tak dále, tak ta diskuze pokračuje dodnes a provedli jsme i druhou aktualizaci, o kterých potom bude v zápětí mluvit Jirka a vysvětlí vám, v čem tyto aktualizace spočívají. Tady něco málo ze statistik, protože knihovníci samozřejmě milujeme statistiky a čísla a tabulky. My jsme za roky 2017 a 2018 prověřili 166 požadavků od 44 uživatelů. Máme sdílenou tabulku, kde si píšeme i jak dlouho nám to zhruba trvá. Takže tady vidíte cirka 74 hodin práce nad hodnocením časopisů. A tady vidíte v pěti bodech tu škálu od rizikového
časopisu ponerizikový, něco se nějakým způsobem ověřit nedalo. A vidíme, že třetinu časopisu jsme vyhodnotili jako rizikovou a nerizikovou, těch 45% zhruba. Tady vidíme z těch prvních kritérií, z té první haldy kritérií, která jsme vyhodnotili, jako kolik časopisů vlastně porušovalo toto kritérium na té ose X počet časopisů, kde samozřejmě první žádné nebo krátké peer review, nejasná výše autorských poplatků, časopis indexován na známém Bealově seznamu a tak dál a tak dál. Některé jsme si ukazovali v předchozích slajdech. Kdybych měl kliknout dál, tak tady vidíme v těch červených čtverečcích jsou ta kritéria, která právě stanovil Beal a která jsme potom po té jedné z těch aktualizací už vyřadili z důvodu toho, že mechanismus jejich ověřování byl velice, velice nejasný. Diskuze se vede o tom neustále, jestli je třeba vytvářet nějaké blacklisty, whitelisty, jestli opravdu olabelovat časopisy a označit je jako predátorské a naopak některé jako vhodné k publikování se vede neustále. Naštěstí kolegové, například kolegové z CERGE, pardon, teď jsem to možná spustil dřív, ale to nevadí, začneme od prostředka. 3% článků ve Scopusu jsou z časopisu na Bealově seznamu, kdy kolegové Macháček a Srholec provedli tuto kvantitativní analýzu obsahu Scopusu a porovnali to s Bealovým seznamem. Přišli na to, že 3% článků jsou z časopisu právě na jeho seznamu. Vidíme, že databáze Medline PubMed, její rozdíly nebudu tady nějakým způsobem popisovat, ale v databázi PubMed, vlastně se v databázi PubMed se vyskytly některé časopisy, která porušovaly tato kritéria, že v Medline už probíhá jakási kontrola, v PubMed ne, také to bylo nějakým způsobem opublikované v BMC Medicine a dokonce my jsme se pokusili o analýzu open access časopisů z biomedicíny, a přišli jsme na to, že pouze čtyři biomedicínské open access časopisy splnily všech 14 našich kritérií transparentnosti. Článek se nám povedlo vydat v časopise Vnitřní lékařství. A já jenom doplním, že ty biomedicínské open access časopisy jsou v Journal Citation Reports. A děkuju, Journal Citation Reports, přesně, přesně tak. Tak. Tady bude končit moje briskní prezentace, naše zjištění o biomedicínských časopisech právě v tom JCR, kde vidíte sestupně ta procenta, kolik těch časopisů, kolik procent z těch 259 časopisů porušilo které kritérium. Takže deklarace Creative Commons porušilo 63%, afiliace členů redakční rady, kdy byla afiliace nekompletní, nejasně stanovené výše autorských poplatků a tak dál a tak dál. Tak a diskuze o metodě, asi to hlavní a tu hlavní vědu, která ještě nás tady čeká v té teoretické části, tak přednese Jiří a tím mu předávám slovo. Takže také dobré dopoledne. Jak už Lukáš se zmínil, tak my jsme vlastně od vzniku té naší služby někdy v tom lednu 2017 jsme pořád nějakým způsobem diskutovali o relevantnosti těch kritérií. A jak už tady zaznělo, ze začátku jsme kontrolovali v podstatě všechna kritéria, tak jak ten Beal to měl uvedeno v tom svém jako dokumentu, poslední tuším třetí vydání někdy z roku 2015, co on tehdy jako měl zveřejněné. Potom během toho března až listopadu jsme tedy realizovali ty dvě redukce kritérií. My jsme prostě zjistili, že u řady kritérií opravdu je jako být diskutabilní buď jejich ověření, nebo už jako jejich jako podstata. Třeba Lukáš zmínil tady, že Beal třeba zmiňoval mezi těmi kritérii tu podobnost jako těch názvů. Jak ale naložit třeba tady s tímto případem, kdy tady máte časopisy s velmi podobným názvem jako Journal of Biological Chemistry a časopis Biological Chemistry, kdy jeden je vydáván v podstatě od konce 70. let 19. století a druhý od počátku 20. století. Tedy v době, kdy asi myšlenka open access jaksi ještě nebyla na světě, asi těžko můžeme tady hovořit o nějakém predátorství. Nebo ještě jeden takový jako příklad. Máte tady časopisy vlevo Journal of Morphology, vydávaný nakladatelem Wiley,
Pravo, International Journal of Morphology. Zase první časopis je vydáván od roku 1938, druhý od roku 1983, to znamená ještě jako řadu let, desítky let předtím, než vůbec tady byl zaznamenán problém těch takzvaných predátorských časopisů. Nebo někdy jako otázka je, jak vlastně třeba kontrolovat kritérium jako kontaktní údaje na vydavatele, které jako Beale měl uveden mezi těmi svými kritérii. Tady jsme vzali třeba příklad vydavatelství, doufám, že to dobře vyslovím, Allied Academies, kdy podle té adresy, jinými slovy takhle, pokud v podstatě, pokud chci něco zkontrolovat, tak asi těžko budu kvůli každému časopisu létat do Velké Británie nebo do Spojených států nebo do nějakých jiných zemí, takže jsem odkázán třeba na služby typu jako Street View od Google. No a když se tady, jako, když jsme si tu adresu zobrazili, tak tady najednou vidíme, za prvé, první problém je, že je to náhled vytvořený někdy v říjnu 2015. Je otázka, jestli během 4 let nedošlo tam jako k nějaké změně, přestavbě, někdo se tam mohl přestěhovat, co my víme. Takže už jenom první problém je, že ten náhled je starý. A druhá věc je, jestli v tom domě přece jenom nemůže sídlit nějaká redakce. Sice ten dům vypadá jako obytný, ne nějaká kancelářská budova, ale při současných jako technologiích a možnostech jako internetu není problém třeba spravovat jako nějaký časopis a třeba i regulérně jako časopis po internetu. Takže to jsme si jako řekli, jo, jestli vůbec lze takovéto kritérium relevantně vůbec posoudit a jestli vůbec samo o sobě je relevantní. Nebo autorské poplatky. Jeffrey Beale často zmiňoval, že ty takzvané predátorské časopisy se vyznačují jako příliš nízkými poplatky, třeba já nevím, do 100 dolarů, v řádech desítek dolarů a podobně. Tady ale máme ukázku časopisu nahoře Journal of Immunobiology od vydavatele Omics International, kde autorský poplatek je ve výši 1819 dolarů, což už se příliš neliší od 2350 dolarů, které požaduje Elsevier jako autorské poplatky za vydání článku v jeho časopise Immunobiology. Takže tady máme zase nejen jako podobnost těch názvů, ale zároveň jako i těch poplatků. Je to asi 7 nebo 8 let nazpátek, Evropská unie si nechala zpracovat analýzu obvyklých nákladů, které jsou spojeny jak s recenzním řízením, tak i potom jako zpracováním a vydáním toho článku. Oslovili nebo spolupracovali i s vydavateli typu jako Elsevier, Wiley a podobně. A dospěli tehdy k částce, průměrně to vycházelo nějakých jako 500 euro. Takže potom také vzniká otázka, kdo je vlastně predátor, jestli nakonec není predátor i ten, kdo tady najednou chce 2350 dolarů jako za článek, že když bych to přepočetl na eura, tak možná se pohybujeme kolem 2000 nebo 1800 jako euro, což je v podstatě dvojnásobek, ne-li trojnásobek těch obvyklých jako nákladů. Takže jinými slovy, výše poplatků řekne nám něco o predátorství, když i ten jako pochybný časopis nasadí takovou cenu jako třeba tradiční vydavatel. Jenom doplním, že Omics International ten už byl jako za nekalé praktiky ve Spojených státech jako dán už k soudu a pokud vím, tak už tam ten soud i proběhl a Omics International to prohrál. Takže my jsme takto uvažovali o jednotlivých jako těch kritériích a postupně jsme jako začali to redukovat někdy. Někdy loni v červnu jsme si vytvořili i konkrétně jako už takovou tabulku, abychom si to nějak standardizovali, tabulku kritérií, které bychom jako ověřovali. Zkusili jsme jako různé testy, tady dokonce i s jedním akademikem tady z kampusu, který nám i pomohl tady jaksi se statistickou analýzou těch 259 časopisů, o kterých my jsme psali v tom květnovém čísle vnitřního lékařství. A on na těch 259 časopisů aplikoval 11 našich jako kritérií, využil k tomu neparametrické modely Karlstromy a neuronové sítě a zjistil, že oba ty modely generují stejné proměnné. Ty proměnné, respektive ta čtyři zásadní kritéria, která nějakým způsobem indikují ty nerizikové nebo rizikové časopisy, jsou jednoznačné stanovení autorských poplatků, afiliace členů redakční rady, délka recenzního řízení a popis recenzního řízení. Tady tato analýza měla i nějakým způsobem vlastně jako
Cílem bylo třeba i jako zjistit, jestli by nešlo třeba definovat nějaký matematický jako model, který by mohl při té kontrole pomoci a právě tady na základě té analýzy těch 200, skoro 260 časopisů z Journal Citation Reports třeba nějakým způsobem jako stanovit a pomoci jako upřesnit, jestli časopis je, řekněme třeba rizikový, spíš rizikový a podobně. Problém ale je, že z nějakých těch 11 kritérií vlastně jenom vyšla 4, že tady byla jako tato shoda. Prostě ukázalo to, že ten test nakonec ukázal, že spoléhat jenom na nějaká formální kritéria skutečně jako je problematické a nejde. Tady jenom jako ukázka, jo, co nám jako vygeneroval potom jeden z těch jako stromů, tady vlastně měla být posloupnost, že kdyby člověk kontroloval časopis, že by začal třeba kontrolou, jestli je jasná výše autorských poplatků, pokud ano, tak by postupoval jako k dalšímu parametru, respektive kritériu, což je afiliace redakční rady. Pokud tam by vše bylo splněno, tak by postupoval k recenznímu řízení. A tímto způsobem, vlastně, pokud by všechno bylo splněno, tak by jako člověk vlastně postoupil nebo by učinil celkové hodnocení toho časopisu a potom to zjistil, jako vygenerovalo data, jestli tedy časopis je nebo není čistý. Ale tady právě ty první tři řady, co vidíte, tak to vlastně jsou ta čtyři zásadní jako kritéria a statisticky, zdůrazňuji statisticky, jako to vycházelo tak, že kdyby některé z těchto čtyř kritérií bylo porušeno, tak dál už by ten časopis jako měl být vyhodnocen jako problémový. Takže říkám, my jsme tady opravdu jako diskutovali o těch metodách. My jsme někde, když jsme ještě tak jako nesystémově jeli podle toho Bílova materiálu, tak to jsme spíše tak nějak intuitivně, že většinou kontrolovali třeba tu rychlost recenzního řízení, samozřejmě jestli plné texty jsou dostupné, jestli ty autorské poplatky jsou jasné, takové prostě, co asi jako všichni víme, že jako hlavní, co tak nějakým způsobem jako zkontrolovat. Potom jsme si to standardizovali, jak už jsem zmiňoval, do nějaké tabulky. Tehdy jsme si nadefinovali 19 kritérií, u kterých jsme ale právě potom zjistili různé ty problémy. To tam vlastně Lukáš měl třeba červeně jako zvýrazněno v tom grafu. No a následně jsme dospěli, ještě koncem září jsme používali tady tuto 11 vlastně bodovou tabulku. Prostě v rámci principu transparentnosti jsme si stanovili ta jednotlivá kritéria s tím, že, a já tady teďka ukážu, jakoby ta dvě kritéria, jak se dál člení, že vždycky potom každé to kritérium má možné odpovědi. Takže třeba kontrolujeme, jestliže to je open access časopis, tak má mít samozřejmě dostupné plné texty. Tak jsme si tam dali, jaké můžou být varianty odpovědí na otázku, jsou texty dostupné, tak buď může být odpověď ano, že je dostupné, tak potom ten časopis dostane jakoby jeden bod, splnil kritérium, nebo třeba časopis není v režimu open access, že? Tudíž to je jako z logiky věcí jasné, že prostě ty plné texty nemůžou být dostupné. Nebo tam může být částečné omezení, třeba při kontrolách jsme se setkali s tím, že některé časopisy proklamovaly, že jsou v režimu open access, ale třeba proto, abyste si mohli otevřít ty plné texty, tak jste se museli na webu časopisu zaregistrovat, přihlásit se ke svému účtu a ano, po tomto přihlášení zdarma ty plné texty byly dostupné. To jsme už jako hodnotili, že toto není open access, protože jsme toho názoru, že open access fakt má být, zjednodušeně řečeno, kliknu a stahuji PDF-ko, ne že se budu někde přihlašovat. Takže my tímto způsobem každé to kritérium máme vlastně vždycky máme možné odpovědi a pokud je to kritérium splněno, tak časopis dostane za kritérium jeden bod, pokud nesplněno, dostane 0 bodů. Postupně jsme jako při diskuzi dospěli k tomu, že tady z těchto 11 kritérií vyřadíme ještě délku recenzního řízení. Co je třeba jako problém s tím recenzním řízením? Lukáš tady zmínil dva příklady, kdy třeba recenzní řízení bylo jako do jednoho dne, druhé jako do týdne. Tady je třeba konkrétně otázka, jako co to je rychlé recenzní řízení? Kdo a na základě čeho stanoví hranici recenzního řízení? Ano, můžeme vzít, třeba byly publikovány různé studie, které třeba provedly průzkum mezi ať už třeba recenzenty nebo autory, jak dlouho obvykle trvalo to jejich recenzní řízení a tam to vycházelo, že průměrně to bylo 6 a více týdnů. Dobře, mohli bychom si takhle použít jako tuto hranici. Zároveň ale třeba jsme narazili i na publikace, kde bylo uvedeno, že napsat vlastní recenzi nebo přečíst si ten článek, napsat tu recenzi je otázkou v podstatě třeba i pouze jednoho dne, 8 hodin třeba práce,
ale to, že recenzní řízení trvá déle, tak do toho vstupují další faktory, že jo? Třeba editorka, než najde recenzenty, recenzent, než si najde čas, aby teda ten článek si přečetl, sepsal, odpověděl editorce. Teď editorka třeba čeká jako ještě na další posudek, pak se rozhoduje, sama si ještě ten článek přečte. Třeba teď jako mně samotnému se stalo, že koncem července jsem odevzdal článek do redakce časopisu a dostal jsem výsledek recenzního řízení po 2 měsících na konci září s tím, že editorka mi napsala, s omluvou mě napsala, že vlastně recenzní posudky už měla na konci srpna, to znamená po 4 týdnech, ale protože celé září byla na dovolené, tak se dostala k tomu až vlastně na konci toho září. Takže tady může být řada faktorů, která jako může ovlivnit délku recenzního řízení a ve skutečnosti třeba opravdu je reálné do týdne nebo do 14 dnů recenzní řízení jako udělat. Takže v tu chvíli jsme, jo, a tímto způsobem, toto jsem vzal trošku obšírně z toho důvodu, že takto jsme o těch jednotlivých kritériích jako přemýšleli, jestli jsou objektivně vlastně verifikovatelná. Takže ve výsledku jsme teďka dospěli tady 10 kritériím, které vidíte před sebou, respektive odmyslete si teda tam ten čtvrtý řádek. Takže toto jsou kritéria, která teďka jako kontrolujeme, takže v případě dostupnosti plného textu tam to už jsme ukazovali, autorské poplatky, jestli opravdu je tam jasná částka, jestli tam zase není něco jako, že někdy bývají časopisy, že třeba když je více stránek, že může být příplatek a už není jako uvedeno, jak ten příplatek bude vysoký. Popis peer review, tím míníme to, jestli časopis jasně uvádí, jestli tam probíhá double blind peer review, open peer review nebo jenom single blind peer review, aby prostě ten čtenář měl v tom jasno. Afiliace členů redakční rady. Toto zase, tento týden zrovna jako o tomto kritériu taky hodně diskutujeme. My tam máme nastavené ty parametry tak, že jeden bod dostane časopis v případě, že redakční rada, že člen redakční rady má úplnou afiliaci, to znamená instituci i město, případně i stát. Ale zároveň toto je třeba problematické, když se podíváte do Journal Citation Reports na třeba první trojici časopisů s nejvyšším impact faktorem, jako jsou časopisy New England Journal of Medicine, Lancet a potom ještě tam byl nějaký Cancer for Cancer for Clinicians nebo Clinicians. Clinicians, něco takového, tak najednou zjistíte, že v jednom časopise je třeba u redakční rady pouze instituce, u druhé pouze třeba to město a třetí tam třeba nemá vůbec nic, jenom jména. Jo? A přitom jsou to opravdu kvalitní, prestižní časopisy. Jinými slovy, chci tím jako říci, že ona je opravdu obecně otázka, jako kdo a jako jak vlastně stanovit to kritérium nebo ty jeho jako parametry, co je jako správné. Samozřejmě ta další, jako jestli je uveden šéfeditor, tak tam je to jasné ano, ne, nebo vydavatel, že jestli jsme schopni, jestli tam není jenom copyrightu, pouze z název časopisu, jestli je uvedeno ISSN, to jsou všechno kritéria, která lze jednoduše ověřit, stejně jako jestli časopis třeba nelže o citační metrice, která je v Journal Citation Reports nebo ve Scopusu, nebo jestli časopis nelže o tom, jestli je indexován v těchto dvou databázích. Pokud je o pochybné metriky, tak určitě jsme neudělali to, že bychom jenom tak bezhlavě vzali seznam metrik, které kdysi jako těch pochybných metrik, které definoval Jeffrey Beal, ale mezi ty pochybné metriky, jak si zařazujeme pouze ty, které jsme si nějakým způsobem jako byli schopni prověřit, anebo nebyli schopni. Takže za pochybnou metriku považujeme to, pokud jako vůbec pokud je prostě netransparentní, to znamená, nelze buď k tomu dohledat žádné informace, jak je vypočítávána, anebo jestliže zjistíme, že ta metoda výpočtu je nějakým způsobem jako pochybná, tak jak Lukáš třeba zmínil tam u jednoho z těch bílových kritérií. Takže jaký vlastně další postup, jakoby náš jako závěr, že teď to asi zaznělo, možná trošku vyznělo hodně vlastně skepticky, takže vlastně co dál? My teď tak nějak jsme dospěli jako k tomu, že sice tady kontrolujeme nějakých jako 10 formálních kritérií, ale rozhodně neuděláme to, že bychom na základě těch 10 kritérií řekli, jestli časopis je nebo není pochybný. My pokud zpracujeme na žádost nějakého toho akademika takovou tu analýzu, tak my mu odevzdáme tu tabulku se zdůrazněním, že opravdu nezbytné, aby on se také s tím časopisem seznámil, provedl v podstatě expertní analýzu obsahu časopisu, také už existují třeba různé nějaké jako metody pomůcky, kdy člověk si jako kdyby může třeba odškrtávat, jestli já nevím, úvod je napsán odborným jazykem, jestli metoda je popsána
podrobně, aby byl člověk třeba schopen rekonstruovat ten výzkum. To už takové pomůcky jsou, takže knihovna jako má být tím partnerem, který třeba zkontroluje tomu akademikovi ta formální kritéria, ale je to ten akademik jako odborník, který se vyzná v tom oboru a zároveň samozřejmě zná i ty lidi a ví, že i když třeba nějaký časopis nemá v redakční radě uvedenou úplnou afiliaci, takže třeba ty lidi zná a ví teda, jak kvalitně ten, to zázemí toho časopisu. Je tam prostě naprosto nezbytný ten expertní pohled. Také je dobré se u toho časopisu podívat i na další věci, třeba jestli ve Web of Science nebo ve Scopusu nebyl ten časopis třeba na nějaký rok vyřazen z toho sledování, protože to může jako naznačovat, že nějakým způsobem ti správci databáze ho vyhodnotili jako nějak v něčem problémový. A v tu chvíli se třeba podívat, jestli tam nenarostl počet sebecitací, jo, jestli tam nemůžou třeba nějaké časopisy spolu si nějakým způsobem přihrávat ty citace. Další věc určitě ten akademik nebo prostě ten potenciální autor by měl komunikovat jako se svými kolegy, poradit se o tom časopise, jestli mají jako s tím zkušenost. Samozřejmě i zde zase může být riziko, co když někdo publikoval v predátorském časopise a potom na dotaz takovému jako kolegovi řekne, jo, tam se publikovalo dobře. Jo. Jinými slovy, nejde opravdu vzít jenom jakoby jedno, jako třeba ať už formální kritéria, nebo pouze ten expertní pohled, chce to prostě ten časopis jako nahlížet na něj jako komplexně. Zjistit si třeba informace na internetu, podívat se, jestli třeba s vydavatelem nebo s časopisem nebyly spojeny nějaké třeba jako aféry, že teď jsme třeba narazili na jedno vydavatelství, které vydává časopis, ze kterého v loňském roce v podstatě odstoupila celá redakční rada, protože pociťovala od vydavatele tlak na to, že by měli rezignovat na kvalitu toho recenzního jako řízení. Samozřejmě jako knihovny nebo případně i různě oddělení pro vědu a výzkum by měli nějakým způsobem jako šířit osvětu tady o těch jako problémech, zejména mezi těmi začínajícími autory. No a hlavně, jak tam píšeme, nebát se zeptat. Určitě je lepší, když si člověk není jistý, zeptat se předtím, než někam článek pošle, než bohužel také jsme zaznamenali takové případy, kdy nás kontaktovali autoři, kteří vlastně poslali článek a teprve pak se ptali, jestli časopis je, či není nějakým způsobem jako pochybný. Takže to tady vlastně, už jsem trošku jako tady tento jeden z posledních slajdů jako předběhl, takže opravdu ať to ještě jednou sumarizace, ověřit ta formální kritéria, zároveň podívat se jako do těch databází, co se s tím časopisem třeba jako v minulosti dělo a ta obsahová analýza, jestli tam ty publikované články jsou odborně kvalitní. Tak, to je jakoby teďka ten vlastně jakoby úvod, možná úvodní, to uvidíme, to bude záležet na vás, to je, co jsme chtěli jakoby tak říct si tu teorii, takže teď je spíš otázka, jestli máte teď jako nějaký dotaz nebo ne, případně jestli někoho z vás třeba napadl nějaký časopis, který bychom tady zkusili živě, ona ta kontrola toho časopisu může zabrat tak 15-20 minut, takže byste mohli reálně vidět, jak to tady jako zpracováváme. Když tak, než si to nějak jako rozmyslíte a než třeba nám někdo napíšete případně nějaký dotaz, tak já jenom rychle tady ukážu, už si tady nazdílím naši pracovní plochu a jenom ještě tak doufám, že teďka je to tam všechno jako dobře vidět, Jo. kde máme třeba nějakou podporu pro ty akademiky, takže na našich webových stránkách v sekci výuka máme odkaz návody, kde máme různě zveřejněné naše různé studijní pomůcky. My to tady ještě máme nazváno jako predátorské časopisy, protože ta akademická obec pořád tomu spíš takto jako říká. Takže kdyby náhodou, tak můžete když tak tady si zobrazit webovou stránku, kde je jakoby nějakým způsobem aktualizovaný, přepracovaný ten náš materiál. Když jsme s Lukášem někdy v roce 16, že to bylo někdy v létě, jsme publikovali jako PDF, takové to shrnutí těch bílových jako kritérií. Takže tady právě jako jsou tak jako různě k tomu pomůcky. A tady jenom třeba pro představu, jak funguje ta naše služba, tak my tady vlastně na webu v sekci Potřebují publikaci máme odkaz prověřit, závorka, zase pořád takové to stále ještě užívané predátorské časopisy. A tady vlastně ti akademici, kteří působí tady v kampusu, tak můžou nás tady požádat, tady přes ten formulář nám vyplní vlastně informace o sobě, o tom časopise, který chtějí prověřit
a takhle vlastně odešlou formulář na e-mail, který jako nám se to přepošle jako tady s Lukášem a ještě s jedním kolegou jako na mailové adresy, a kdo zrovna v tu chvíli není zaneprázdněn, tak se toho požadavku chopí, vyřídí ho a jak jsem říkal, pošle vlastně tomu akademikovi, potom pošle to, tu tabulku s těmi formálními kritérii a znovu zdůrazňuji, neposíláme tam jakoby výsledek, my pouze řekneme, tak to byla prostě, tak to vyšla ta kritéria a vy, pane profesore, pane docente, se ještě podívejte na ten časopis, jak po obsahové stránce. Máme tady dotaz. Kolegyně se ptá, co je prosím za kritérium neobvyklý počet článků? Tak a teď možná jenom, kde neobvyklý počet článků, to možná bylo jedno z těch kritérií, které jo, jo, kdysi to, vyřazeno. To bude možná z těch vyřazených. To bude z těch redukovaných, z té haldy, jo, o jo, kterých jo, jsem už mluvil. Vím, už vím, ano. No, to je přesně ten případ, kdy my jsme si řekli, že toto jako vyřadit, protože Jeffrey Beal, ten tam měl něco takového uvedeno a ano, setkáte se někdy s těmi zvláštními jako časopisy, které třeba vydají pouze dva články v jednom čísle. Jo? Když si vezmeme klasické tradiční časopisy, tak tam kolikrát jako většinou v každém čísle, že pokud má řekněme 80 stran, tak tam může být třeba 5 až 10 článků, ale to je přesně to, co jsme říkali o tom recenzním řízení. Kdo a jak má stanovit, co je nějaký obvyklý počet článků, protože nám tady kolikrát jsme odebírali tady nějaké časopisy třeba od nakladatelství Cell, jednou přišlo číslo, které mělo 100 stran, jindy přišlo číslo, které mělo 300 stran, protože z nějakého důvodu i takové, jako nějaký, takové prestižní vydavatelství jako Cell Press prostě chtělo vydat jako zpřístupnit rychleji nějaké informace. Notabene, jak potom toto kritérium aplikovat třeba na Open Access časopisy od Biomed Central, které vlastně už dneska publikuje ne po jakoby jednotlivých číslech, ale vlastně průběžně zveřejňuje vydané články, jo, a už je neřadí do nějakých čísel. Takže to je přesně, ano, to je přesně, kdyby jsme si řekli, my to vlastně nevíme, co to je za kritérium a dali jsme ho pryč. Máte někdo ještě další dotaz na kolegy? Mirka, tam se zdá, že píše ještě. Případně ještě můžete i přemýšlet nad typem na časopis, který byste chtěli, aby kolegové prověřili. Aha. A za cenu za vydanou stránku považujete za problematickou? Pokud třeba my tam uvidíme, já nevím, že bude napsáno, že autorský poplatek, teď plácnu, že třeba autorský poplatek je $1,500, a že já nevím, ten poplatek je za rozsah třeba 10 stran a že každá další strana je ceněna třeba $10, ale je tam prostě pevně stanovená částka, tak bych v tom jako neviděl problém. Ale pokud tam bude napsáno jenom obecně, každá další strana bude jako nějakým způsobem spoplatněna bez uvedení částky, tak to už bych bral jako problém. Aspoň už taky cokoliv, si doplnit. Cokoliv, co si může hypoteticky ten autor dopředu spočítat, a mít přesnou představu o tom, co bude na té faktuře, která mu potom přistane na stole, tak bych neviděl jako problém. Ale takový ty surprise invoices, které potom přilítnou těm autorům a bude tam částka, ze kterou absolutně nepočítali, tak to už považuji za velký problém a dokonce jsme se s tím i tady v reálu setkali. Ano, možná jsme to ani tak jako nezdůraznili, kdo jako se zajímáte aktivně o tu problematiku, tak víte, že vlastně jedním z důvodů, proč Jeffrey Beal potom stopnul ten svůj seznam, bylo, že některá nakladatelství ho nějakým způsobem jako kontaktovala, že se cítila jako neprávem zařazena na jeho seznam, vybavují si MDPI, že bylo takové vydavatelství, Frontiers. Anebo Frontiers. A jako zas na druhou stranu, jako opravdu je otázka, jestli tady má knihovník, já nechci říct jako vložně riskovat, nebo kdokoliv má riskovat jako nějaký časopis, že to řeknu lidově, jako natřít na základě opravdu nějakého zpochybnitelného kritéria. Co my jsme si dělali v minulosti třeba jako rešerše tady k tomuto tématu, tak vyšla třeba i studie, která se snažila z různých článků dát dohromady vlastně, kolik těch možných kritérií existuje, které by šlo u toho časopisu kontrolovat a dospěli k číslu 121 kritérií.
Ale jako většina z těch kritérií, my jsme to zredukovali na 10, kde opravdu už jsme ochotni dát jako ruku do ohně, že objektivně ověřují, že když tam mám kritérium ISSN, tak je přece jasné, buď na té webové stránce to ISSN najdu nebo nenajdu. Pokud ho tam nenajdu, není to můj problém, je to problém toho časopisu. Jo, a tím to takhle postupujeme. Tady Jirka ještě doplňuje, při analýze APC za naši univerzitu jsem se ale často setkala s tím, že cena na faktuře se výrazně lišila od toho, co měli nakladatelé na stránkách. Takže otázka je, zda se autor někdy opravdu jako dopředu dopočítá. No a tam, to je tam ono, možná no. záleží, my jsme taky tady vlastně dělali nějakou tu analýzu těch APC za naše fakulty a opravdu tam byly někdy, jednak teda byly tam někdy, jak se říkali, dobře řečeno, domíchané ty věci dohromady, že někdy opravdu proofreading byl započítaný jako APC a tak dál, anebo naopak. Ano, někdy se třeba nedopočítá, ale záleží taky, co tam, tam opravdu by to už bylo na tom individuálně jako zkontrolovat, co ten autor vlastně jako podepsal tu smlouvu s tím jednotlivým vydavatelem, co tam vlastně všechno je do toho zahrnuto, že? Barevný tisk a tak dále. Já konkrétně k tomu bych, že my jsme tu analýzu taky dělali jako v létě, tak jsme viděli tady nejrůznější faktury, jako co byly a u některých faktur opravdu byl problém jakoby rozpoznat, za co je to poplatek, přesně tak. Protože byly tam někdy i poplatky už jenom za to zaslání toho článku, že ne za vydaný, ale ještě vlastně před recenzním řízením, to za A. A za B také, ale jsem třeba sám narazil i na nějakou fakturu, kdy ten autor je členem nějaké vědecké společnosti a měl třeba slevu. Takže potom ano, může se někdy lišit jako cena, která je na webu a která jako na faktuře třeba jako z těchto důvodů, ale musí to být nějak racionálně jako zdůvodnitelné. Každopádně, co mám třeba vlastní zkušenost, když jsem třeba publikoval u Elsevieru, tak tam to třeba funguje tak, že když jsem měl platit, já nevím, za nějaké, že třeba chci obrázky barevně, tak tam určitě nebylo nějaké rozpětí, já nevím, třeba od 20 do 50 dolarů, ale byla jasně daná roletka, kde, když jsem vybral black white, tak mě to tam zobrazilo 0 dolarů nebo 0 eur a když jsem dal color, tak mě rovnou napsalo třeba 300 eur za jeden obrázek. Tudíž jako jsem věděl a byl jsem schopen si sám spočítat, kolik by mě to jako stálo. To kritérium by mělo být postavené tak, veškerá ta naše těch 10 kritérií by měly být objektivně zhodnotitelný na webu toho časopisu, takže od stolu, prostě s počítačem, zhodnotit tato kritéria. Takže pokud tam vidím jasně částku nebo jasně částku za stránku a nejsou tam nějaká ale, nebo není to opravdu vyloženě vágně definováno, tak bych já osobně to považoval jako bezproblémové. Pokud tam budou nějaké rozsahy nebo něco, že by se mohlo nějak lišit, nedej bože, tak to už samozřejmě v pořádku není. Ona ještě jako otázka, Mirka tady píše, to bohužel z faktury často nezjistíme. Je otázka, co by se stalo, když by třeba i takový Elsevier mě poslal tady fakturu, ze které mi není jasné, co fakturuje, tak já mám za to, že mám právo jim to vrátit s tím, prosím vás, rozepište mě to na položky. Tak jako když jsme třeba, já nevím, objednávali online časopisy a vyjednávali licenční smlouvu s Elsevierem, tak také třeba ekonomickému oddělení tam jako nebylo něco jasné, tak jsme jim napsali, rozepište to prostě, ať je konkrétně jasné, co je, já nevím, za předplatné časopisu a co je třeba nějaký poplatek za přístup k vaší platformě. Já ještě zůstanu těch kritérií. Mě překvapilo, že jste vyloučili z těch kritérií délku peer review, ale nechali jste tam kritérium, zda časopis popisuje peer review. A upřímně, nakolik je tohle kritérium vlastně důležité tam mít, protože to, že já, dejme tomu, kdybych vydávala predátorský časopis, tak bych popsala, jak recenzní řízení děláme a pak, když ho ale neděláme, tak vám vlastně stačí, že jsem jenom popsala, jak ho jako děláme. A je to vlastně věc, za kterou jsou nejvíc predátoři kritizovaní, že generují pouze zisk z výběru publikační poplatku, ale nedělají recenzní řízení. To je přesně jako toto o tom taky jako samozřejmě, jako když to tak vezmeme úplně jako natvrdo, tak to je právě ten problém, že my když tady kontrolujeme nějaká kritéria a teď je to jedno, jestli to kritérium, co jste teďka zmínila, ten popis recenzního řízení nebo něco jiného, tak my jsme stále odkázáni na to, jestli ten časopis říká pravdu.
Zrovna dneska ráno jsme se tady s Lukášem o něčem bavili a tak nějak já říkám, hele, kdybychom chtěli opravdu striktně mít zcela 100% objektivní kritéria, tak jediné, co můžeme kontrolovat, tak jsou tři kritéria. Indexace časopisu ve Web of Science a Scopus, protože Metriky. jdu to někomu nezávislému zkontrolovat, stejně tak metriky, Metriky. a potom teda ty pochybné metriky, kdy já sám si můžu sám jako někde zjišťovat, jestli je popsána metoda té metriky. Říkám, toto je právě ten problém všech těch kritérií a nepochybuji o tom, že bychom mohli tady stejně takhle diskutovat i o těch jako dalších kritériích. A to je to, co říkám. Nemůžeme zůstat pouze u nějakých formálních odškrtávání, jestli časopis má nebo nemá něco na webu, ale hlavně je tam fakt potom ten expertní pohled, jestli ty kvalitní články tam jsou vydány. Já to zmiňuji na schvál, protože s podobnou věcí zápasíme v Director of Open Access Journals, že tedy databáze Open Access časopisů, a my jedno z kritérií máme, že by vydavatel měl, nebo časopis měl mít na stránkách uvedené, jaké provádí recenzní řízení. A protože víme, že to recenzní řízení, to je vlastně jako gro toho časopisu, to je to, co by mělo zajišťovat, že v tom časopisu vychází kvalitní publikace, tak my v DOI samozřejmě také hodnotíme pouze to, jestli mají teda popsány postupy, procesy na webu, a není v našich silách hodnotit tu kvalitu, což často A co vědci a databáze DOI vyčítají, že mají pocit, že když je to ten whitelist, protože vylovíte ty špatný, my zaslovíme v DOI ty v uvozovkách čistý, ale vlastně také se spoleháme pouze na vyhodnocení formálních kritérií, takže sám vlastně za sebe mám v tomto jasno. Řešení je, že časopisy prostě po recenzním řízení zveřejní posudky. ano. Já neříkám, že neříkám, že musí zveřejňovat jména, jo? Že to má být jako Ano. úplně to open peer review, ale open reports by byla prostě jako varianta. A pak tak, jak to dělá třeba Biomed Central u některých svých časopisů. My jsme tady ráno vlastně se nad tím taky pozastavovali a říkali jsme si, že tady ta kontrola těch formálních kritérií, že to je tak maximální třetina z té celkové kontroly časopisu. Víc ne. Jedna třetina formální kritéria, druhá třetina ta obsahová, kvalitativní analýza prostě jako toho časopisu a třetí třetina je zjistit si o chování časopisu něco dalšího, jak jsem zmiňoval, třeba jestli nebyl vyřazen z nějaké databáze, jestli někde o tom třeba nepsali, že na Retraction Watch, jestli třeba nebyla nějaká informace, že třeba ten vydavatel jako dělá nějaké nekalé praktiky. Ale i co se týče té kvalitativní kontroly, tak na to také existují kuchařky a tabulky. Když člověk se rozhodne publikovat review, tak samozřejmě si vybere nějaký časopis Reviews of něco a může se podívat pomocí frameworku od různých společností, že na Brix Institute mě teďka napadá, kde mají třeba framework na to, jestli to review bylo provedeno správně, a podle nějakého manuálu si můžou odškrtat u třeba, já nevím, randomizovaného experimentu nebo klasického experimentu. Byl výběr účastníků proveden reprezentativně? Ano, ne. Bylo prostě tohleto transparentní? Ano, ne. Bylo tohle metodologicky správně? Ano, ne. A takhle se dá, samozřejmě to je v případě jednotlivých článků, ale už takhle se dá podle, já nevím, pár článků už se dá třeba říct, ano, vychází tam opravdu kvalitní věci, takže i ta kvalitativní kontrola nemusí být jenom takovýto fenster metody, podívám se z okna a je to dobrý, ale dá se na to nasadit taky nějaká kuchařka. No. Ale zase je to jenom tak nějaká ta třetina zhruba z toho celkového pohledu. Občas mi připadá, že čím více nad tím člověk zamýšlí, tak tím méně má řešení a tím více má otázek, no, poslední dobou. No. Vy jste teda zmínili, že vyhodnotit si jenom formální kritéria nestačí, že je potřeba ještě k tomu časopisu dát přistoupit podrobit větší analýze, právě ten obsah, který tam vychází, tak dále. Když za tu dobu, co se téhle činnosti věnujete, za tu dobu, co poskytujete službu svým uživatelům, mohli byste zkusit zhodnotit, jestli uživatelé jsou víc poučení v téhle oblasti, jestli vědí obecně, jestli se třeba zvýšilo povědomí o tom, že existují časopisy pochybné kvality, a jestli právě třeba dělají ty další kroky. To znamená, že se nespoléhají jenom na to, že vy vyhodnotíte nějakou sadu kritérií, ale jestli právě ještě se dívají na ten obsah. My jsme
My jsme... Děkujeme za nápad na článek do Pro Inflow, no. Stanoví Komolinco vítěží. Spíš takhle, nedělali jsme nějakou, nedělali jsme žádný dotazník, nemáme na to žádné kvantitativní data, máme opravdu potom jenom třeba zpětnou vazbu na ty naše e-maily, na ty naše analýzy, že děkujeme. Teď jeden nejmenovaný pan doktor říká, že velmi děkuje za analýzu, že bez nás publikování by nebylo už myslitelné. Tak si říkám, tak to si někam napíšu. Ale ne, vážně, pociťujeme, že ten počet těch dotazů klesá. To znamená, dá se to interpretovat i tak, že prostě máme zveřejněnou tabulku, že opravdu ten, kdo má čas klikat si v tabulce jedničky a nuly a vyhodnocovat kritéria, tak to dělá. Od té doby, co jsme vlastně zveřejnili ten materiál, tak a tu tabulku, a tak bych řekl, že ta služba nemá už tak už nejsme tak vytíženi. Jeden čas bylo teda, že nám tam v té statistice udělalo takový ten pík, nám udělal požadavek, který byl vlastně hromadný, že tam jsme kontrolovali naraz nějakých 80 časopisů. Ano, je to podnět prostě pro nějakou anketku, no. Já ještě doplním takhle, ona opravdu je jako otázka, jestli tady ten boom kolem těch predátorských časopisů není možná i trošku nafouklá jako bublina, jo. My jsme 2 roky naspátek, nebo 3 roky naspátek jsme pro lékařskou fakultu dostali jsme tak jako zvedení zadání, abychom se podívali na články, respektive časopisy, ve kterých publikovali tady akademici z lékařské fakulty. Těch časopisů, jestli si dobře vybavuji, tak bylo jich asi 480, ne? A my jsme šli jako tou metodou, že z těch 480 jsme jakoby dali bokem časopisy, které vydává Elsevier, Springer, prostě tady ty tradiční vydavatele, kde jsme si řekli, tady asi jako nelze moc hovořit o těch predátorů, že fakt jako zpracovat 480 časopisů, to bychom dělali jako několik týdnů, takže jsme se domluvili s vedením na takovéto redukci. A zbylo nám asi 80 časopisů, které jsme tedy už ručně takhle kontrolovali, a z těch 80 časopisů, jestli si dobře vybavuji, jestli bylo možná 5, maximálně 10, jo, které byly, prostě bylo to úplně jako mizivé procento a že to bylo spíš asi jako fakt omylem jako zasláno. Neboli chci tím jako říci, že oni asi ti akademici, nebo asi, oni v podstatě ti akademici vědí, jako kde publikovat, jo. Toto může tady možná ten predátor, tam spíš jako člověk pošle ten článek, jako, že třeba už je fakt dotlačen k tomu publish or perish, jo, a že prostě už to potřebuje někde udat, protože já nevím, musí někde něco splnit, jo. Ale to je opravdu otázka, jestli to není zas příliš jako nafouknutá bublina. To bych chtělo udělat jako možná opravdu průzkum mezi akademiky, nebo vlastně ani nemusí se mezi akademiky, že jako ono stačí věci tady třeba z RIVu, jako kde se publikovalo a co z toho jako byli ti tradiční vydavatelé, jo, nebo tady nějaký ti lokální, jako třeba vědecké instituce a tak, a možná bychom zjistili, že opravdu k těm predátorům jako šlo mizivé procento. Ostatně i ten Srholec s Macháčkem vlastně v tom Skopusu zjistili, jako 3% článků byla na Bílově seznamu. Samozřejmě i to je diskutabilní, že Bílův seznam, také tam mohou být někdy časopisy omylem jako zařazeny. No. Děkuju za odpověď. Já teď jenom zkusím vyzvat účastníky, jestli nemají právě tip na nějaký časopis, že bychom se od dotazů přesunuli k praktické ukázce toho, jak prověřit nějaký časopis. Takže já doplním, že bychom mluvili, když tak klidně jeden časopis, to je tak řekněme většinou na tu čtvrt hodinku dneska už podle té naší tabulky, takže zase, aby se někdo nebál, že třeba tady budou sedět další hodinu. Ano, ono, kdyby náhodou neměli účastníci, tak já mám, takže minimálně čtvrtinku si tady společně posedíme, protože si myslím, že to téma je hodně zajímavé a já za něj moc krát děkuju hlavně za představení i té vaší práce, protože je vidět, že jste odvedli opravdu velký kus práce. A ptám se tedy znova účastníků, máte nějaký tip na časopis, když tak, pokud ano, tak napište buď název, nebo nejlépe pošlete odkaz na webovou stránku do chatu, aby si kolegové mohli skopírovat URL. Ještě chvilinku počkám, a kdyby ne, tak já budu kopírovat tu svoji. Na to, že nic, tak já se dovolím se zeptat. Je to predátor? Nebo teda, to jsem se zeptala jako špatně. Je to pochybný časopis podle vás a podle vašich formálních kritérií?
Tak, já tady mám nachystanou jako už tu tabulku. Teď jenom ujistím se, funguje teďka všechno, že vidíte Ano, teďka jo, excelovskou vidíme, tabulku? vidíme. Já si vypnu radši kameru, abych nebrala zbytečně signál. A je to na vás, kluci. Ptala ses dobře, takhle oni se ptají, akademici, takže to je jako dobrá simulace. Tak já ještě jednou to nějak. Orient.jochem.org. Jo, skopíruji. Pardon. No, takže postupujeme, že první kritérium ověřuje se, zdali na webu časopisu, jestli jsou tam volně plné texty nebo ne. Samozřejmě ideální by bylo asi teďka to kontrolovat spíš na domácím počítači, protože teďka jsem v síti Masarykovy univerzity a kdyby to náhodou byl předplácený časopis, tak to asi hnedka takhle jako nepoznám. On teda tady tvrdí, že teda jako open access. A když vezmu teda aktuální. Tak my jsme vždycky postupovali tady, že jsme si řekli, tak co se nejaktuálnějšího děje v tom časopise. Takže tady mám, že buď může být HTML nebo PDF, tak co, otevře se mi plný text. Plný text HTML verze tady je. PDF se taky stáhlo. Jsme to vždycky testovali aspoň jako na 5 článcích. Protože že jo, někdy některé časopisy často mívají třeba první číslo nebo některé z nějakých čísel mají jakoby takové to reklamní pro ty čtenáře, kde jsou třeba články jako zdarma, i když je to třeba předplácený časopis. Tady to vypadá, že toho, že... Takže Tady ano, bych se nebál dát tady bych dal jeden bod. jedničku, no. Jo, že a tady vlastně my si třeba, nebo pro toho uživatele, jo, napíšeme, já nevím, plné texty aktuálního čísla lze stáhnout. Jo, že mu třeba jako napíšeme, co jsme vlastně kde kontrolovali. Jednoznačné stanovení autorských poplatků. Tak autorské poplatky. Jo, ale tady bacha na to, tady se píše něco subscription. No, tak co to je teda? Je to open access, nebo je to teda, nebo to budou chtít zatištěný, nebo jak to chtějí? Tady mají, že packing registered. Že oni budou asi open access a tištěně budou to. Ještě když vyjdeš nahoru, prosím tě, podíváme No. se. Packing registered postal charges. Research article processing charges. Ano, to jsou brief communication RS India, to jsou nějaké ty jejich rupie nebo něco Up takového. to 4 pages, což to bude 5 stránek. Na mě to první dojem dělá, že to chcou annual subscription Zatištěné. zatištěného číslo. Tady teda mají něco, já se mrknu ještě do těch autorských poplatků, že podívat se, kde mají ten. Tady ještě mají vyloženě, že pod submission. Jo, takže to nás odkáže na tu stejnou stránku. Ještě když se jdeš na tu tabulku, Počkej, prosím. jenom ještě, já hned se tam vrátím, já si chci jenom mrknout, co tady mají napsáno. Oni to je potom asi emergency. Printing charges. A mě zajímá, jestli tady mají někde napsáno typy článků, jestli tady mají jasně napsáno, kolik to, jo, že třeba short communication má mít maximálně x slov, jo, nebo stránek. Tady jsou article procesní, ještě s open access peer review, the research, full research articles are available free. Ano, takže Jako nad čím váhám jediném je, že tady vlastně mají uvedenou částku jako
jako za ten článek jako do 4 stránek. Snažím se tady někde dohledat, že by měli jako specifikováno, že třeba research paper může mít 10 stránek. Já nevím, že třeba jenom nějaká poznámka nebo tady to brief communication, že má mít maximálně 4, ale já bych tady dal bold. Ještě když se, ještě A ty teda jsi chtěl někde ještě něco ukázat, ještě jednou. tabulku, která byla v tom About Us a v tom Subscription, kam to vlastně vede, stejný odkaz na to, na ty poplatky, když si jdeš dolů, prosím, prosím, tady jenom to jsou charges. To jsou countries, asi low income countries bych řekl, že potom tady mají nějaké samozřejmě slevy. Takže dali bychom jeden bod, tady většinou tomu uživateli třeba takhle dáme jako odkaz na webovou stránku, kde jsme tu informaci zjistili. Popis recenzního řízení, takže půjdeme teda do toho. V prvé řadě do, tady je sice peer review proces, a se hnedka na to podíváme, prvně vždycky jdu do instrukcí pro autory. Jestli píšou něco o review, tady, že teda, že to je open access review. To je abstrakt. Recenzenti. To je To vlastně to, co jsme jsou, to viděli už před jsme tam byli. chvilkou. Open Access Dobrý, Peer Review takže Research. tady toho moc nevyčtem, takže půjdeme přece jenom přímo rovnou tady na ten peer review proces. Tak, co tady píšou? Prvně to si editoři projdou. To je taková ta klasika. Ten Jsou první je ta. poslány, jo, no, to. Tady teda máme, že to je posláno 2 nezávislým recenzentům, tady, že teda probíhá double Double blind. blind. Já myslím, že tady by to. Curious, we have the following possible options. No, klasika, no, Taková asi major, klasika, minor a no. to. Jo, tady bych dal. Taky. Takže tady bychom dali bod, že ano, recenzní průběh je tam popsán. Je tam řečeno, že to půjde jako 2 recenzentům, jakoby takhle do detailu, kolik bude recenzentů. Je tam uvedeno i, že to bude double blind, takže autor ví, jako do čeho jde. Afiliace členů redakční rady, editor board. Hnedka se zrovna podíváme, jestli tady je i editor in chief, tak ten tady je napsaný. Má napsáno odkud, Affiliated má, tady odkud jako je. on má afiliaci a co členové. Mají tady dokonce e-mail. Toto je úplně ideální, Scopus ID, že? Nebo Org ID, když by bylo. Jo, tady je. Tady by se mohlo třeba tomu akademikovi i říct, prosím vás, zjistili jsme, že mezi členy redakční rady je i někdo z České republiky, třeba jestli ho znáte, však se ho třeba zeptejte, jak to v tom časopise jako funguje. Jo. Tím, že jsme přestali řešit, jestli členové Jestli redakční jsou rady, fiktivní nebo ne. jestli jsou fiktivní, a nebo jestli pochází prostě všichni z Indie nebo prostě z Pákistánu, tak To je taky to odpadlo, otázka, že? jak kontrolovat jako fiktivní členy redakční rady, když ne každá instituce má třeba zveřejněn To jo, adresář, to že? jo. Hlavní editor je uveden, toho jsme tam už viděli, takže bylo to na téže stránce. Jednoznačně identifikovatelný vydavatel. Tak mrknem prvně, jestli chcou copyrightu. Orientals in Love Ajejeji. Chemistry nemá, to nevypadá jako vydavatel, to je, vypadá Kontakt jako jenom tady název takhle, časopisu. jenom formulář. Píšou, kdy vznikly a na co se zaměřují. Oriental Scientific Publishing Company. Vision. A ve Vision je Orienta Usme. Scientific Publishing Company. No je to takové trochu. To je jako my bychom očekávali, že bude jasně vydavatel uveden za prvé u copyrightu, případně, že tady bude někde potom jako kontakt. To jsem si ještě tady neprošel všechny položky, jestli přece jenom.
Ano, to už hol, člověk se musí někdy podívat to, no, podívat i na ty detaily. Když se jdeš dolů, jestli tam nebude kontakt někde, Vision Mission, jestli tam nebude někde kontakt pod Hnedka tím. to rolítnu. Tady podle té věty, jako vyznívá, no, ale zároveň to znamená, kdo to začal v roce 85, že? Jestli je to furt ten stejný. To je jaký otázka. I když tady píše jako ISKOMu. Těžko se, pokud jako se tam člověk nás A ne, neproklikne na píše, toho dívej, on vydavatele. tady píše, a je. Takže tady tvrdí, že stále jako to ten vydavatel je. Ale člověk se na to neproklikne, na toho No. vydavatele nebo na tu společnost. Jako, a to je přesně to A dilema, to jo, je, jako ano. co. My tady v tomto, já osobně bych, nevím, co bys dal ty. Abych byl tak, jsem taky spíš k té nule, no. Možná. A jsme u toho, já bych zase No. dal jedna. A tady vidíme, Protože že jsem schopen, a už do toho vstupuje ten subjekt toho už jak knihovníka, do toho někdo začne rejpat, jo. tak je ta Já tabulka. osobně bych šel tou cestou, že bych mu dal jedna, protože jsem schopen ho někde nějakým způsobem identifikovat, ale tady do komentáře bych tomu akademikovi Ano. napsal, ale jako teda museli jsme ho tady nějak jako složitě hledat a místo, aby byl někde jasně uveden třeba v záhlaví, zápatí, tak jako byl to problém. Ano, já vám do toho Samozřejmě do tabulky. skočím, protože když si kliknete na Contact Us, tak on tam zmíněný ten vydavatel je a je tam odkaz na jejich webové stránky. Aha, tak, Jo, tak to jsme přehlídli, to jsme pardon. teďka, to jsme Tak teďka to. nezali. Zkuste se na to Tak to podívat. pak jo. Ano, tady Jo, pak tak je. pak, pokud Tak jo, pak jo. tak pak za jedna, no. Ale aspoň jako vidíte, jo, že i my sami tady prostě kolikrát nad něčím váháme. Třeba když jsme teďka byli vlastně, předevčírem jsme měli na toto téma workshop na bibliotéce a teď jsme tam nechali kolegy takhle hodnotit, 19 kolegů hodnotit časopisy, tak jsme si všimli, že mnohdy se jako rozešli jako v tom bodovém. To je další věc, kterou jsme zapomněli říct. Vstupuje do toho i subjekt toho knihovníka, že třeba můžu něco Přesně přehlédnout. tak, protože Fakt jenom takhle jít podle formálních kritérií jako nelze. ISSN-ko, to tady bylo někde, jo, to je tady hnedka záhlaví, takže to bychom tady napsali třeba, že to je jako na homepage. Co tady máme dál? Pravdivé tvrzení o citační metrice. Tak, co on tady on tvrdí? On tvrdí, tady že je v tvrdí, esci, no. dobrý, ale to není, to nemá nic jako s metrikou. Možná bych se byl, jestli nemá někde indexing. Určitě, určitě, Jo. jenom se dělám právě tady na té, ještě na té homepage a hnedka půjdu na index. Nás India. To je, že v Clarivate, že? To není ještě, že, ten, že má impact faktor nebo site score nebo něco takového. Index it in. Tady nevidím, že by tvrdil, že má nějakou metriku Si jako... vyjede nahoru, tak tam jsem viděl nějaký. No, ale že by měl metriku ve No, to WebOSS ne, nebo ve no, ne, to ne, Scopusu. to ne. Takže v tomto mu dám jako bod, že prostě je to, časopis žádnou metriku neproklamuje. Jako metriku z Web of Science, Nebo ze respektive z Scopusu. Journal Citation Reports nebo ve Scopusu. Ještě vás zastavím, oni Teď. tam na svých stránkách uvádí, že jsou v Emerging Source Citation Index. Pozor, K ale tomu to se ne, dostaneme, to ne. k tomu se dostávám teďka, jo? Teď jsme řešili My citační jsme řešili metriku čistě metriku, a máme teď, a, te, rozdělené. a teď právě máme deváté kritérium je pravdivé tvrzení indexace o indexaci ve Web of Science a Scopusu. Takže ano, my tady vidíme, že on avizuje Clarivate Analytics, samozřejmě tady vpravo jsme viděli to Emerging Sources Citation Index. Ještě mrknu, je tady někde, že by říkal, že Scopus? Scopus ne. Takže budeme tím, že není Scopus tady, o Scopusu nic netvrdí, tak si ověříme, jak je to s tou Web of Science. Třeba Jirka tady jde přímo na platformu. Já to někdy ověřuji i přes vlastně Masterlist, Masterlist. který je vlastně na volném webu taky dostupný, ale velice často ověřuji jak na Masterlist, tak radši i na platformě, aby se člověk ujistil takhle přesně, no, přes publication name.
Tady jenom, jo, jenom pro informaci, budu teďka hledat ten časopis a máme, jako samozřejmě zajímá, jestli teď aktuálně indexován, že? Takže máme Emerging Sources Index jako tam taky zatržen, takže uvidíme, jestli časopis tady bude nalezen Už nebo ne. to našeptávalo, Jo, už to našeptávalo. našeptávalo, no. Jo, a je tady z roku 2019, tak ono o tom to nelže. To říká pravdu. Takže jedna. No a pochybná citační metrika, to je tady jako otázka. Co je tady nějaký NAS India score? Tak, tady to se jeví, že by mohla být, že oficiální ta stránka. A teď nás samozřejmě jako zajímá, jestli se někde dobereme toho, jak se to skóre jako vypočítává. Dobře, tady vidím nějakou tabulku s hotovými údaji. Takže jak bychom to zadali? Score metod? No, klidně Nebo count? formulám se dá napsat. Si mají nějaký prostě vzorec pro to. Být na této stránce. Score has been developed for business and computer sciences. Nějaké interní prostě. Teď kritéria pro forma guideline. No to bude ten. Co je toto? Teď se nám stáhl nějaký Wordovský dokument. Bude zajímavé potom se vrátit zpátky do Adobe a uvidíme, kolik účastníků vydrželo tady tu nudnou pasáž. Přesně tak, no. Máme tady 13 účastníků, takže nebojte, myslím tak si, že... Dva odpadly, ne? Dva odpadly. Dva to Tady nedali. mají něco jako evaluační, tady mají nějaké evaluační teda skóre, jo, že si tady teda napíšou... Dobře, to si tady jako odpoví, jestli ten časopis něco uvádí, že? Si to bude nějaký jejich, tady vidíme, taky nějaká kritéria mají dokonce, jo. No, ale to je jenom zjišťování, ale o časopisu, jo? Co se tam hrálo, odehrálo. Já bych... To tam vlastně na těch stránkách možná bylo i nějaká zmínka o tom, jakože to je pro účely té a té organizace, tak možná by se tam dalo ještě potom počíst, jestli tam člověk najde informaci, k čemu to vlastně potřebujou, jestli to tady No bude tady nebo máš tam. guidelines for Eva. Jo. Tohle to potom, když by člověk na tom strávil půl dne, tak to samozřejmě e-mail má výhodu, že se tam člověk může rozepsat. Tak potom může člověk vlastně do tabulky zadat nějaké hodnocení a k tomu dát komentář Tady máš napsaný, že? a vysvětlit, že si věci mají tak a Tady tak máš a ať... nějaký jako výpočet, že publication mark každý bude počítán. Jo, No. jako teďka pro účely webináře, aby jsme tady neuspali ještě těch zbývajících 13 účastníků, tak bych to prostě okomentoval tak, že dát k tomu nějaké hodnocení, že jsme našli metriku, ale o které prostě samozřejmě teď Tady u tohoto fakt už bychom si nás... museli na to tady v klidu sednout a jako pročíst. Dobře, Přesně tak. No. Tuto metriku, takhle, my jsme jako v minulosti, my třeba jako takhle, my pod tou tabulkou máme třeba jako metriky, které měl třeba jako ten Bill uvedený na tom svém blogu, ale my jsme se tady nechali pouze ty metriky, které jsme si opravdu jako prověřili, že buď jsme u nich, jako buď jsme k ním, prostě není k ním zveřejněna nikde metoda výpočtu, anebo ta metoda výpočtu jako Kulá. obsahuje nějaký to, jak vidíte tady nějaké to na A,
Na AS to tady jako nemáme, tak to bychom tady fakt museli si teďka v klidu na to sednout, přečíst a projít si to, jestli ta metoda dává smysl nebo ne. Jo. Takže tady jako bych to teďka jako stopnul a ano, to je to poslední kritérium, které by vlastně rozhodlo, jestli z možných 10 bodů časopis dostane 9 nebo 10. Jo. Když bychom zjistili, že tam je nějaký zádrhel, dostane 9, akademikovi řekneme, no, tak jako dostalo to jako skoro jako plný počet. Říkám, toto bohužel Ale teda tady fakt na to bychom potřebovali trošku už víc času. každopádně to potom do toho e-mailu tomu akademikovi dokumentovat. A já, když jsem třeba na vážkách a třeba mně osobně se to subjektivně zdá, že by to byl třeba jako zahozený článek, že ten časopis prostě není indexován vůbec nikde, tak ještě pro úplnost těm lidem píšu. Není prostě indexován. Ani tam, ani tam, ani tam. Je open access, ale třeba není ani v DOI, není ten vydavatel ani v OASPA a tak dál, s nějakým komentářem, co to je. Není člen KOUP ani vydavatel, ani časopis, jen tak pro úplnost a tak a teda a teda. Ale zase tam člověk musí udržovat takový nějaký jako trošku alibismus, že samozřejmě dáme popis reality s tím, že ať si s tím potom ten autor náloží podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Takže jako podpořit to nějakým způsobem, aby si třeba, aby ho to třeba trklo. No a když to tam pošlu, tak to pak nebudu moct nikam ani pořádně vykázat, protože to není indexované nikde a tedy, ale že bychom psali přímo autorům, neposílejte to tam nebo pošlete to tam, to takhle se nevyjadřujeme úplně. Právě, aby si člověk ještě, se říká, trošku i ty záda kryl. No. Já jsem ráda, že si tohle řekl na závěr, protože sama musím přiznat, že když mě někdo požádá o hodnocení časopisu, tak se necítím úplně v komfortní pozici, protože přesně máme nějaká formální kritéria, ať už každý používá, nebo ať už používáte 10 nebo 50, ale prostě jsou nějaká kritéria, vy je nějak vyhodnotíte, ale třeba nevím, jak vy, ale mě ten časopis úplně ve mně nebudil důvěru, ale jenom pro kontext, proč jsem ten časopis vybrala, on tenhle časopis byl uvedený na Bílově seznamu. A teď co s tím? A vy už jste to říkali, že všechny whitelisty, blacklisty, to není cesta. Já jsem shodou okolností včera jsem přednášela o predátorech doktorandům z katedry psychologie a přesně nakonec zaznělo. No a neexistuje nějaký seznam, nějaký blacklist nebo whitelist, kam bychom se mohli podívat. A ono to právě ukazuje, že ten blacklist nebo whitelist sice může být možná nějakou berličkou, ale nelze se na něj spolehnout. Ne, je to tady ty blacklisty, whitelisty, jako jsme zásadně proti, protože tady na informace na webu časopisu se mohou jako proměňovat. Nám za ty 2, 3 roky té služby se samozřejmě stalo, že jsme byli různými akademiky požádáni o analýzu téhož časopisu a třeba se nám stalo, že rozdíl mezi těmi dvěma analýzami téhož byl jenom 4 měsíce. A za ty 4 měsíce třeba jedno nebo dvě kritéria se už pozměnila, jo? Že třeba byl časopis, který opravdu dřív býval indexován v Journal Citation Reports, měl impact faktor, potom byl vyřazen z této databáze a řekněme, že on na tom webu to opravil nebo aktualizoval třeba, já nevím, 10 měsíců jako poté, co se to stalo. A najednou byla situace, že jednu dobu ještě jakoby lhal o tom impact faktoru, protože už Journal Citation Reports aktuální impact faktor neměl a o 4 měsíce později už jsme mohli říct, on nelže, protože on už tu informaci dal pryč. Tady velkým oslým mostem se můžeme dostat k tomu, jak funguje Cables, jakou jsme měli zkušenost s Cables s týdenním zkušebním přístupem, když se nám horko těžko toto povedlo vykomunikovat, tak potom samozřejmě oni mají přístup do Možná těch jenom krátce whitelistů a představu, blacklistů. o co jedná. No. Cables to má, je to komerční produkt databáze, za kterou si řekli pro celou Masarykovu univerzitu 47 tisíc dolarů ročně, když jsme si nechali dělat kalkulaci pro nás jako pro knihovnu, která obsluhuje zhruba třetinu univerzity, tak to vyšlo na 18 tisíc, Jirka byl tak hodný, že mě napsal tahák. A oni tam opravdu dělají přístup do blacklistu, do whitelistu, mají na to nasazená nějaká kritéria, deklarují, že prostě ty časopisy nějakým způsobem zase označí A, B, ale potom, když jsme se dívali na nějakou tu metodiku, na nějaké ty mechanismy těch kritérií, tak tam bylo spousta věcí nejasných. Neaktuálnost, řekli, že budeme kontrolovat všechno znovu každý rok,
Byly tam potom údaje staré, starší agrok určitě, pak tam byly údaje, ještě když mě pomůže, nekompletní vlastně, že některá kritéria zkontrolovaná nebyla, někde, kde No, vlastně... nebo spíš jako my jsme si tam třeba našli, jako co my jsme v minulosti analyzovali časopisy, tak jsme se podívali, co my jsme zjistili u toho časopisu za problém. A teď jsme to porovnali s Cable a teď jsme zjistili, že my jsme třeba zjistili 5 problémů, oni zjistili Ano, pouze ano. 2. Jo? Že Takže třeba... otázka, jako co vlastně všechno oni tam jako kontrolují. Oni někde potom později snad jako zveřejnili jako ta kritéria, která jako kontrolují, dřív jako neměli, ale... Nechci teď, aby to... Teď to nebude off record, určitě to nebude off record, ale mám dojem, že jsem v časopise, teď nevím to jméno, Journal of American Medical Library Association, nějak tak možná, Open Access časopis Ano. knihovnický, teď nevím, jestli jsem to řekl dobře, to jméno, tak tam byla nějaký jako product review, které právě říkalo, hele, tady měli stanovena nějaká kritéria, pak to stáhli, pak je zase zveřejnili. Teď říkám úplně obecně, aby nikdo nebral za slovo, můžeme potom třeba poslat účastníkům odkaz na My jsme jako trošku na blíž, že jsme článek. Tady o této službě psali, když tak v loni ve druhém čísle pro Inflow. Takže kdyby někoho to zajímalo, tak jo. Ať si najde ten článek o naší službě pro Inflow, tam jsme jako uváděli i ta data, kolik nás stojí, stále, jako jaké naše byly náklady na kontrolu časopisu, které byly... Jsme levnější, no, než Cables. Jo. Tak, Dobrá. Nějaký dotaz ještě třeba? Účastníků, přesně, jestli je nějaký dotaz, využijte toho, že si kolegové na nás udělali čas a ptejte se. Můžete buď psát, anebo se můžete hlásit, abychom vám povolili mikrofon, pokud byste chtěli. Protože žádný dotaz asi není. Tak pokud tady dotaz skutečně není, tak já si dovolím webinář ukončit. Ještě jednou moc krát děkuji Jirkovi Kratochvíli, Klášovi Plchovi z kampusové knihovny Masarykovy univerzity za to, že si udělali čas a představili nám jejich práci, to, jak kontrolují pochybné časopisy. Děkuji taky všem účastníkům za to, že se zúčastnili. A samozřejmě stejně jako i v případě předchozích webinářů, i z tohoto webináře byl udělaný záznam, který vystavíme v co nejbližší době na stránkách ústřední knihovny knihovna.cuny.cz. A vystavíme tam také prezentaci, abyste se mohli tady k téhle přednášce případně vrátit, nebo pokud byste na ní chtěli nasměrovat třeba své kolegy, studenty, uživatele a tak dále, tak to určitě bude možné. Tak já ještě jednou děkuji a zdravím do Brna, do všech koutů republiky, odkud se připojili k nám účastníci a přeji hezký zbytek dne. My taky děkujeme. Naschle. Naschle.